Míše? Ne! Přines nám dárečky! Je, kytara! Co? Bole, počkej. Co? Já nevidím. Ne, tak to je pro Jetyho. Jety, to jsem já, Jety. Jo, Jety! Ty se píšeš Jety. No. Hele, a tady to je pro... Myslí. A já, Eliška. Hele, a napsal mě s tvrdým I. Je, Eliško, ukaž, co tam má. Hele. Já mám kytaru, to je jasný. Já mám...